Kde je ten David? Davide! Asi mě všem nevím. Čus. Čau. Čau. Těší se? Yes, yes. Počkej, ale jak to... Proč nedělají trošku víc tyho skate-friendly baťovi? Jsi se vyhrál. To je ono. A ještě tam náře. Back. Tohle tam taky dáš do té tašky? Já jsem zvědavý, jestli mi tohleto vezmu na polobu, mě to přijde docela velký. Je to obrovský. Pa. Tak čau. Čus. Jdem za holkama. Čau, zdravím z letiště. Nehodil jsem nic natočil, pes měl zkoušky, ty ježdění. Každopádně bylo nejradši, aby ty videa někdo točil a stříhal za mě. Nevím, jestli to úplně jde. Kdybyste měli chuť to dělat, tak to napište do komentáře. Každopádně dneska letíme s Davidem do Tallinnu, který tam bude dělat video pro Red Bull a já budu závodit na Simple Session. Mám nejmenší bagl, co jsem když o tě měl. Červený koberec tady čeká, ale budeš muset to tady nechat tu troli asi. Nenápadně to tam nech. Jo, a potom do Tallinna. Do Estonska. Podle mě Litva není v Schengenu. Podle mě, protože jsme se on co odbavoval tady na tomhle terminálu. V pořádku. Nebudeme se nepustit ani. Ne, že jsem se vytvořil. Tak děkujem, naschle. Spíš je to poprvé, co jsem konečně natočil celou kontrolu. Yes. A nikdo mi ani nic neřekl, kromě toho, že Litva není v Evropské unii teda. Co si dáš? Je tady zadarmo. Šatou. Jaký je to ročník? Hele, píšu, že to je litér. Takže popat. Máme s sebou fakt málo techniky. OK, menší objektiv. A Davidův setup. Blackmagic, Nikon na fotky, speedboostery, mikrofony, porty, prostě úplně všechno. Profíci, teda jenom David je profík. Já jsem amatér s GH-čkem a s batohem plný GoPro. Takže tak, ale já jdu teďkon točit letadla, protože to je ten důvod, proč tady jsme. Okay, takže dneska poprvé letím z AirBaltic, letíme malým vrtuláčem, letenka stála 4000, nedal jsem za ní check-in bagáž, skytal se k Davidovi a udělám menší review, jaký to je, zatím mě prodělili kvůli tomu, že jsem měl musečký kufr na palubu a jinak v pohodě, zatím mě neprodělili kvůli tomu, že všechno točím, vše pozdraví. Tak a jsme v Tallinnu, konečně, celý den na cestě. Jaký je tvůj první pocit? Skvělý. Není tady minus 20, to je pozitivní. Když tady bude Davidův kufr, tak je to výhra. Ještě musím jít kufr a bude to všechno. Tak jsme se báli, bo bagl jede jako první, to se nám nikdy nepovedlo. Yes, mám tady skejta. Nebudu muset jenom točit a vlogovat. Tady jede. Tady se stává tolika bikerům, že jim třeba nepřijde bagl a nemůžu jet závod vůbec. Ty bike tam si je problém. Yes. Welcome to Estonia. Tak a jsme v Tallinnu. Je asi nejvíc hnusně, co jsem tady kdy zažil. Když byl sníh, úplně sněhová pohádka a dneska prší a ty listopad podle mě. Ještě než půjdeme jezdit dneska ve 3.30, tak si dáme menší tour Tallinem.
Jen turisti. Tak jsme to dokázali. Našli jsme vyhlídku. A vypadá to docela dobře, když je hrozná mlha. David už dělá nejlepší záběry, který uvidíte na redbull.com za... Jak dlouho? Za 3 dny? Za 3 dny už to tam uvidíte. Dík němu. Jdem na svařák, protože už to nejde vydržet. Hello. Hello. Can you get one of the wine, please? No. No. Mě zajímalo, co má tu nádobu, když to má v tomhle. Yes. To je trénink na závody, ale David mi říkal, že to není silný, takže jenom 2 čajíček. Cheers. Horký. Můžeme už konečně do skateparku přestat natáčet toto město? Tak jo, jsme tady, Simple Session Tallinn a jde se jezdit, konečně. Jak tam mám zlíst? Hodíš mi to? To se do pecka, konečně ty překážky nejsou tak velký, takže na tom jde docela skateovat oproti minulým rokům. Ale celkově je to dost náročný, takže všichni, co jezdí bazény, tady mají hrozně navrch. A my ostatní na streetu se plácáme na 3 lejdech. Lejle, lejle, bail, bail. Se dostat do finále, takže snad to půjde. Zatím čus.